Nazdar! Nazdar! Dámy a pánové, tady je táta a... Adelka. Dneska máme před sebou první... challenge! A to konkrétně ve Spin Jitsu Master. Jedem! Tak, dámy a pánové, máme před sebou první challenge s Adelkou. Jo! A to konkrétně k tomhletom Spin Jitsu Master, jo? My jsme nestihli první trik, to nevadí. Ten vám natočíme, ale už nebude soutěžní. Teď se chceme přihlásit s tímhle soutěžním, viď? A jmenuje se to kickflip, jo? Yeah. Je to úplně jednoduchý, vy roztočíte obráceně, ono vám to takhle od nohy se odrazí nahoru a Adelka to chytne. Nebo já, nebo oba, to by bylo úplně nejlepší, vy? To se mi chytnu, červený a já oranžový. Oranžový, tak jo. Ale pozor, důležitý je, my jsme na to ukázali vlastně teď správně, ale vy jste zvyklí většinou držet tadyhle mástra naopak. Takže. Připravíte si mástra tak, že ho chytnete, dáte ho do druhé ruky, takhle si ho otočíte a pošlete ho prudce proti sobě, vy? Já. Tak jdem to zkusit? Já. Takhle.